Dobré ráno, krásný čtvrtek, dneska je 5. prosince. No a dneska je trošičku změna, protože nejsem doma jenom s Vikinkou, ale jsem doma i s Lem. Já to čau. Čau. Teto. No, protože Leonek se zbudil, měl dneska teplotu. Oni koukají prosím vás na hotel Transylvány, aby leželi. Leonek měl dneska teplotu, takže samozřejmě zůstal doma a i jako nemohl ráno vůbec mluvit, fakt jenom šeptal. Takže jsem je vzala doktorovi, protože Viktorka měla opravdu včera hnusnej kašel. Vtipný na tom je, že pan doktor jako neshledal nic jako vážného, což je docela vtipný, protože když Viktorka nekašle, tak vlastně je nemocná jako blázen, a když kašle, tak je úplně v pohodě. Nebo ne úplně v pohodě, ale není to prostě tak hrozný. Takže jsme dostali Ventoliber, Viktorka dostala injekci do zadečku na roztažení těch dýchacích cest, protože dostala to prý hlavně preventivně potom, co měla zase ten zánět, že v těch plicích a ten zápal plic a tohle, tak dostala preventivně nějaký lék prostě v injekci. Leo to má taky, nebo něco, ne teda injekci, ale čípek, tomu mám dát na noc. Protože ráno se jako vůbec nemohl rozmluvit a jako taky jako hodně odkašlává a tak. No, takže máme do neděle prostě klidový režim. No. Takže se mi tady do neděle budou takhle vát, takže na výlet nejedeme, návštěva nepřijede, prostě budeme doma, budeme opočívat. No ale co je dneska za den, tím, že je ten 5. prosinec, tak kdo dneska chodí? Haló, kdo dneska chodí? Ale víš? Já vím. Kdo? Čas, Mikuláš a Andě. Přesně tak. Takže pokud Leo nebude mít teplotu, protože ona mu klesla, on fakt jenom se jako s ní zbudil, ale teďko ráno už ji neměl. Co je? Dobrá, že jí bolí ten zadek od té injekci. Tak když jo. Krucená, co je to se mnou? Tak když dneska nebude mít teda odpoledne tu teplotu, tak jenom pojedeme na chviličku babičce, protože tam chodí Mikuláš, čert a anděl. Takže letos poprvé, úplně poprvé, budou mít prostě takhle opravdu jako anděla, Mikuláše, čerta. Pokud teda nebudou mít teplotu ještě, no. No, ale mám z toho takový smíšený pocit, abych řekla. Nevím, jestli vy maminky máte to samý, ale jako mám takový smíšený pocit z toho, že vlastně chci vědomě vystavit strachu takový. Jako něco jiného, když řeknete, že jsou zavraty nebo něco takového, co jsme dělali jakoby ty roky předtím. Ale mám z toho jako takový, já nevím, no. Bojím se, aby se mi třeba v noci nebudili strachy nebo něco takového. Samozřejmě trošku jako usměrním toho představitele čerta, aby jako byl stichý a stál jenom někde vzadu. No, vidíme, no. Tak, já jsem akorát dala vařit oběd konečně. Nadala jsem jednu myčku, teď musím udělat potom druhou, až se to domeje. Musím jít s odpadkama. Děti se dívají teď na dobu ledovou, protože už koukali ten jeden film. Měli sváču, dostali koláčky, dostali. Koupila jsem jim totiž borůvkový koláč, mají hrozně rádi borůvkový koláče, takže jsem jim koupila borůvkový koláč. Měli nakrájenou hrušku, za chvíličku jim ohřeju polívku, ono je 10:30, takže jim ohřeju polívku, dostanou polívku teplou, pak dostanou kuře na paprice, dneska budou mít. No a já jdu mezi tím ještě sestříhat včerejší vlogmas, já to normálně stříhám večer, ale včera jsem to nestříhala a potřebuji to dodělat teď, abych to ještě stihla nahrát. Bebe. Akorát problém je teď to, že ty vlogmasy nebudou nějak zajímavý, protože jsme doma a budeme doma až do neděle. No, bude to celkem nuda, si myslím. Je 14:45, my už sedíme v autě, já jsem děti oblíkla, vyrážíme k babičce, táta ještě není doma, ten tam asi za náma dojede. No, a už máte děti připravenou básničku? Ježišmarad, mi to málo padlo. Jo, nejsif la, potom já. Máte připravenou básničku? Jo, nejsif la, se zpívá. Zpívaj. Mě babka, teď jabka, a dědo je jen dě. Není babko, jenom jabko, budeme mít stejně. No paráda. A ty, Viktorko? Medvědem. Nemila babka. Buď po tichu. Jo? Medvědem, medvědem, polívka ti nejede, kdyby to byl med. Snědl bys ho
hned. No paráda. Po mně. Paráda, to jsem na to zvědavá. Jo. Ale já nevím, jestli mama jde čelte. Asi ne. A já ne mama jde čelte. Mami, oni vůbec neposlouchají. Oni se normálně válají. Ty to budeš platit. Já to neplatit nebudu. Pamatuješ si to, když ti to táta zpíval? Když jsem byla malá, nebo mě hodně malá. To jsme snad ještě ani neměli. Ale... A co? Ty to budeš platit. Já to platit nebudu. Nebudu. To vůbec nevím. Viktorka nehlas po těch schodech. Ale víš, že táta zacházal jíst po těch schodech? Jo. Nevíš? Agáta venku štěká furt. Furt, no. To štěká tady vedle. Aha, já myslím, že to je Agáta. Já jak to štěkání neznám, tak to nepoznám, kdo to štěká. U nás doma prostě vím, kdo štěká. Už. Ještě ne, to je babička. Ne, to je babička. Asi čarně nikdo není tam nic zavřejmě. Jsi běžela vždy asi čarně. No. Jsem se šla kůra, jsem se ptala, tak jí pobrala. A to jste šla normálně, nebo to jste běžela? Normálně. Fakt, jo. Dobrý to. Bylo hezký, je to máme. Už přijdou. Za chviličku. Za chviličku přijdou. No Vikinko, nejsi jediný človíček tady na tom. Tady na tom světě, kdo čeká na Mikuláše. No já vím. To jsem zvědavá, jestli taky budeš reagovat, až přijdou teda. To zdá chladně, jestli tady máte 620, tak oni tam mají na těch termostatech. Ještě nejdou, Vikinko, ještě musíš počkat chvilku. Já vím, že se na ně těšíš, ale... Hele, frajere, ty prý budeš papat, říkala babička, jo? Jsme vařili s babičkou stejný papání. Která babička králíka a maminka kuře. Super, Vikinko. Zlobili děťátka. Nevypadají, že nezlobili. Nezlobili, jo. To má děti. Babko, je moja. A ty? A co Viktorka řekne? Řekni taky něco. Medvěde, polívka ti nejede, kdyby to byl med, snědl bys ho hned. Tady je vidět, že opravdu nepověj, mají čistý svědomí a nebojej se. Takže Andělíčková, obdaruj tak dědu ne, dědu vezmem, co? Dědu. Dědu vezte, čerti. Čerti, kdo pa by se s ním tahal, že jo? Máme tam jednoho už. A tady máte, tady ty. Tak se zduj, slíkneš si to. Tak počkej, nejdřív se slíkni. To jsou ty pacliky. Přesně, to jsou ty tvoje, co máš ráda, veď. Teda. Ty jsi se vůbec nebál, veď. Já jsem čekala, že budete plakat. A vy jste neplakali, ani jeden. Ty jste šikovní. No, ale pak neplakala, veď. Šikovný děti, ten čerka ještě nechal. Ježiš. Zavratý. To je normálně zavratý, to zapomněl. Tak tamhle si dostala uhlí, jo? A tam ještě brambory. No tak si můžeš, máš na oběd asi. Ukaž mi to. Ukaž mi to. Tak to máš. No hezký. Já mám. A tady co tady máš? Brumíka. Podívej si do té tašky, Leo, co tam má. Běž si taky podívat, Leo. Ty máš tady. No andílek, no. Tak si podívej ty, co tam máš, ty svítačce. No, tady furt chodíš. No on má hlavně preclíky. No. To je Mikuláš. Vicky, po večeři. A co tam máš? Jo. Po večeři si dáš. Čokoláda. Čokoláda. A co pa ještě tam je? Tak jedno něco malinkýho, ale.
Malinkýho. Tak si dej tam ty z toho pytlíku. Tam z toho pytlíčku, co tam je. Tam jsou malí, tak si vem jednu čokoládku a tam to až po večeři, jo? Děda Mrázové, ne? Děda Mrázová, dědy Mrázové, ne? No. Teda. Dinosauři tam jsou. Ty jsi fotila? Ne, já jsem natáčela. Já mám Coca-Cola. A dva. Dva kalendáře. Tolika toho, jo? To je takhle hodný, to se mi nezdá. Já jsem si myslel, že budete mít tak 2, 3, 5 let uhlí, teda. Kokejda, kanta. Ale vyšlápni na to, Viktorce. No. A tak jedno, dvě malý jablíčka. No. Ježišmarja. A šest červen. No. Tak, kluci dole koukají na SpongeBoba. A my jsme šli s Viktorkou nahoru. A jdeme cvičit. Jak klepá koníček. Jak klepá koníček. Náš každý večerní rituál. Jak dělá čelček. Bla, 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 bla. La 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 li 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 li. A teď co? Le le le. Le le le. Tak. Pak. Alo. Alo. Elo. Elo. Ilo. Ilo. Olo. Olo. Úl. Úl. Tak, a budeme říkat básničku, jo? Budeme říkat malá Kamila. Malá Kamila. Nádobí umyla. Nádobí umyla. Líný Emil. Líný Emil. U toho nebyl. U toho nebyl. Už jí dáme nás pomnět, viď? Jinak já jsem tady dětem takhle roztáhla sušák. A dala jsem sem vypraný cejchy. Já je normálně suším v sušičce. Je, pardon, slečna, uhnu. Ale tentokrát, aby tady měla jakoby vlhko a vlhký vzduch na ten kašel, tak jsem jim to pověsila tady. Ale už je to celkem jako suchý, tak nevím. Možná dám vyprat ještě nějaký. Dám to na málo otáček, aby to bylo opravdu mokrý. A nechám jim to tady, aby tady měly krásně vlhko. No, ještě jim tady vyvětrám samozřejmě. Tak, jdem. Dobrou noc, slečno. Takhle. Tak. Balalala. No jo. Balalala. Tak co ty, kámo? Leonek dostal čípek a dostal Nurofen, že má teplotu. Dobrou noc. Veď. Jdeme balalala. Balalala. Tak hezky spinky, jo? Maminka se za chvíli přijde na tebe podívat. Jo? Tak dobrou noc, kluci. Jo? Čau. Se tady válíte. Jako tři. Ten Nýšauruš. Taky se válí. Je matvaj. Je matvaj. Je matvaj. Kerry to už zabalila. No jo, no jo, no jo. Kam ty jako lezeš, co tam máš? Nebudeš brát toho medvídka. Nebudeš ho brát. Nechce se brát toho medvídka. Nebudeš ho brát, ti říkám. Kerry. Ještě na břicho mi stoupne. Vy jste takové feny. Zuby ukáže. To je zlej pes. Hodný pes je to, že? Katastrofa! No máš hráčku, já to vidím, Marči. Ty jsi si našel, aha.
ano, ale ježiš, Marek, ono to je roztrhlý. No ano. Tak Kerry udělal. Ty máš hračku takhle. Pošuka. Arči. Kdo tam je? Je hluchý. Nejsem hluchý. Nejsem hluchý, jenom mi nechci poslouchat. No ano. Už ti bude 7 měsíců, čuveče. Tak je 9:30, my si jdem hajnout, jdem si lehnout, máme toho dneska až tak. Ale považuji dnešní den za úspěšný, protože děti zvládly Mikuláše úplně v pohodě. Až jsem byla překvapena, všichni jsme byli překvapeni, protože jsme čekali, že prostě jak přijde Mikuláše čert, tak se začne řev. Ale ne, a půjdu se ještě podívat za tím Launkem, jestli ještě nemá teplotu. Jdem si hajnout. Takže čau zase zítra. We wish you a Merry Christmas. We wish